Počkej, já to, počkej, jak to vymusím. Vítám vás u Assassin Creed Syndicate. Užij si to a jdeme na to. The iron ships from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one. Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war. Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry twins. See them nightly at Covent Garden. George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered. And I've got all I need right here. Pewnie chcieli przejść, ne? Have fun. Don't die. You there? What are you up to? Nothing stood our plane, Jack. You need somebody that's starving your children! Fizzy. Locked. What do you think you're doing? Stop now! What is trouble? Let's go to the dog. We're ruined! We need repairs! Hurry, before the guards come! Ferris will have our heads! Nejlepší, že neznám ani kousek. Guard quarters. Brewster's laboratory. This is where the Piece of Eden will be located. To je jak Alcatraz. No loose ends. Now, did a couple of locomotive and create a diversion. Well, where is it? Huh? Where's Brewster's supplies? Neměl moc vodky? Meter. Who's there? Time to deploy the diversion. Ještě toho druhýho. Pojď zlatičko, dáme mu. Ptáci je víc dají. I'm on my way, Sir David. To moc nedostala teda. Tohle je další. Skoč dolů. To neuslyšíte, je moc daleko. Tak se vrať zpátky. Tak pojď. Jdu ho vyhodit z vlaku. Vyhoď ho. Nevyhodíš, to je škoda. Hello, boys. Nadar lidi, kam cestujete? Don't
Ah, he's a shot. Je další. A je škoda, že to nejde střechou, no. Tak co tu máme? Trhací nože, pranky, okej. Okay. Jak já ji odpojím? That should keep you busy while I head into your lab. Dej se, frajo. Ježiš. Follow me down the tracks. Co jí to stalo na tom obličeji? Keep a lookout. All right. Set up if I get any bother. First for a bird's eye view. Can't be too careful. A do prči, zvoní do volba. Tady to hodně bude nebezpečné. Rudy jak zadek. A tenhle ten. Jsi taky nebezpečný. Vypadá to, že jo? Tak rychle pryč. Myslím to přes lokomotivu půjde to. Ajej, se nepovedlo. No, ale ty jsou v poho. Kde jsou další? Tamhle je jeden. Jasně. Určitě někoho jsem přehlédl. Tamhle je druhej. Ten se na něj dívá, to není dobrý. How childish of her. Jo, někdo má zbraň? Ty mě nevidíš. No, je jich tady docela dost, no. Si ho zkusím přivolat. Jsou tam dva. Jsou. Jasně. Pojď. Bylo těsně, ale vyšlo to. Dostaň se na vyhlídku, ale dáme nahoru. Vypnu.
Tohle jsou další. Okay. Tak, synchronizace, to je jasný, ne? I need 2 more weeks with the device. Your questionable practices are beginning to draw unwanted attention. You have been given more than enough time to achieve results, Sir David. I was unaware that you expected me to perform like a cocker spaniel. Permit me to remind you of your obligation to the Order. Miss Thorne, you ride me like a racehorse. Sir David, I will return tomorrow. If you have not unlocked the device's secrets, forget your dogs and horses. I will leave you to the wolves. Good day. To je potvora, ona mu chce vzít psy, jo. I was merely promised a tour of the premises, my lords. Who sent you? One of Green spies. Get that man to interrogation. Then I want him brought to the lab. No, pokusnej králík. Kolik vás tu je? Tamhle další, ale toho už neoznačím. Označím, paráda. Tohle musel každej slyšet. Pojď ke mně. Dobře dostal. Jde to bocať, abych ho sem dal. Tak trefince, oni by mohli dostat. Jo, zabralo to. Musím to tudy. No, ale do boku běž. Je to k něčemu dobrý. Tamhle jsou. Tam. Tady je jeden. Ještě se trefit. Se nepovedlo. Paráda. Tak pojď dolů. Pojď dolů. Kde seš, mochu? Já si trošku zabojuju zase. Pojď, pojď, pojď. Ten tam spí a nic netuší. Kdo mě ještě vidí? Tamhle, šup. Tohle já potřebuji vidět na tyhle. By mohlo jít, kolik jich tam je. Jsou tam 3. Tak vyskočíš na to, děvče. Měj na to vyskoč, prosím tě. Ne! Uj! Už dolů. Tak ještě jednou. Stane se jít něco? Chci zabít. Jaj, kam lezeš? A takhle. Jacob, Jacob! I
Ty to zase nevykryl. Hele, hoši. Oh, to uletělo. A jsou ještě dva. No je další minimálně jeden. Ukradeš ho? Zahvízdat, že je? To nic, dědečku, hřívečku. Čiže nehledaj ty ostatní. A ten se tu opírá. Jdeš druhou stranou, to se mi nelíbí. Já nechci sbírat, ložo. Jsou těch sudů, ještě jednoho potřebuji sundat, jo, s těma sudama. Jsem teda zvědavý, kde. Tak tam já se mám dostat. To někde vevnitř. Tak to mám vytáhnout, asi jo, že? Skryt se, děvče. Kam ležíš? Tak na ně si už počkám teda. Se líbí, jak má tu hůlku. To třeba nesplním, ale... Wow. Jsem tam skoro, no. A kde to je? Někde dovnitř. Where is Brewster's laboratory? All reconnaissance pointed to straight here. Okay, tak laboratoř. Já se k němu nedostanu, že jo? To je rozhodně ne. Secret laboratory? Well, well. Perhaps I can aid this interrogation. Takže promluvit se zajacem. Okay. Jdou. Ale kde ten zajatec je? Bude někde tady, anebo dole. Hrozný klobouk. Ah,
Thank you kindly. I was never such a squeaky fix when... What do you know? You rescue me. Where's the hidden laboratory? Untie me, and then we can parley, my lady. I'm pressed for time. Tell me now. It's underground. Requires a key. One of the guards nicked mine, cheeky sod. Thank you. Now, untie me? You got yourself in? I trust you can get yourself out again. Not to worry, my lady. Can still recall a couple of tricks from me carnival days. Tak jo, půjdeme asi do kanálu. Já se složil, nebo co? Nebo je to kouzelník? Takže najít klíč. OK. Saď si tu hučku. Si podíváme, co se ti děje, neděje. Kam zmizel ten voják? Si dostanu na lustra. Bude hodně daleko, tamhle jsou dva. Je toho druhýho označ. Jsi v pohodě, okay. Nesundávej si to, saď si tu hučku. Nic. Nic neděje. Nikdy jsem to nehrál, neviděl ani jedno video. Hey. To spíš pracovní době, to se nedělá. Spíš se to ven. Slepá ulica. Hodit bombu, s nimi nechce. Oni mě nenechají, že? Dostanete na prdelku. Už nějaký vysoký sudy nejsou. To mě neohrožuje. Nechtěl skočit. Jsem neměl ani v plánu. Nevím, jak to může hořet, ale asi tam mají nějaký olej. To je možná za dveřma, ne? Sem se musím dostat nějak, jo. Let's have a butcher's downstairs. I want to see that artifact. No, nechtěl smoke.
Kradni klíč. To bude tady. Got it. Vstoupit do tajné laborky. Kde mohlo být cyklu. Kuře, dobrý kuře. Je, on je to až tamhle. To už jsem byl, ne? Pojď nahoru, ne, nejezdi tady. Kuliček. A další. A je tady ještě víc. Tak pojď, čekaj kousek. Žralej. Já nemám díky, že jo? To nesplním. Doprčit, co se nepovedlo. Okay. Hele, hoši, chvilku ještě vydržte, jo? Dogo, to je až moc. Já nechci SD. Udrhám. Prchám. Pojď. Tohle ještě střílej. Zalez tam. Já nevím, jestli jsem jim zdravý. Jako dva ty jednoduchý zvládnu, jo? To teda myslím. A už. To to není z blízké smrti. Teď to máš naspět, ty zdrobnej má. Proč na tady je, že bych ji použil? Skříň, já se můžu schovat. Někde bude tady. Pojď. Není přes tu stěnu vidět, hoch. Ah!
Co to někde bude? Ah, tamhle. I've made a huge mistake. Something's out there. Poběž, necourej se. What goes around comes around. Na tu mašinu. No je bedna, to bych měl vybrat. Paráda. Výmovnice jedna, doufám, že ji zase nepoužiju omylem. Kliknu v rychlosti, jestli se mi vybral. Já si jedno, jestli tady budu běhat nebo ne. Stoupit. There you are. Entrance to Bruce's lab. Jak ho chytla za rypák. Ale no, tak já si to pletu. Jeden klíč od 4 dveří. Malý moment, já už mám skoro vybitej ovladač, hned to bude. Já se to zase vrátím zpátky. Až trojkou se dostanu do menia. Se hodilo to zabít. Jo, těsný. No já ho chci okrást, ty. Vždycky dovednost dvojitá vražda. A? To nevím teda. Je! Fuj. Se zase otočil. Že jo. Hej, už mám druhý. Já třetí bod. Dobrý den, já jenom procházím. By to mohlo jméno zmizet, jako. Jo, takhle nemůžu používat ten orlý zrak. Ještě doufám, že umíš plavat, protože jinak to bude pěkný průšvih. Kdo ještě venku? Jak se tam mám dostat?
No tam mi zrovna nemusí skákat, ale dobrý. Kde jsou? Kde se pasou? O! Ta laborka vlastně ještě. Piece of Eden. Increase the electricity. But it'll become unstable, sir. You heard what Miss Thorne said. We need results now. Dej šťávu, ne? Ještě nejdřív musím zjistit, jak ho zabít a hlavně, jak se tam dostat. A tudy. No, nevím, jestli to půjde moc po trubkách, ale zkusit to může, že jo. Pojď. Jej, tady jsou tři. Co, kolik mám těch dovedností? Tři body, ještě jeden. Ty krásu, není dobrý. Kam jdeš ty? To obejdu, no. Joši, tam jste to šli. Ten jeden. Pojďo, kde jsi? Dolů běž! Vyberu a půjdu zabít toho doktora. Co to dělá? Jak má tu hlavu zvláštně, ej? Je to možný. Je tam je šťáva, to mě může usmažit podle mě. Jseš nebezpečnej? Nejseš. Ukáž na nějaký malovánky. Je lepší asi, když se schovám za tu skříň a pak na něj vyběhnu. Vyskočíš nahoru, nebo aspoň dolů, prosím tě. Tam si po schodech, jo. Poznamenejte ten odstín. Get out of here!
Pane doktore. Skončíte. Je to.